Kočičí záchodek vypadá jako jednoduchá záležitost, avšak chyby mohou poškodit zdraví a psychiku vašeho domácího mazlíčka. Mnozí majitelé opakují tyto chyby rok co rok, aniž by chápali, proč se jejich kočka vyhýbá záchodku. Představíme si 14 chyb, které mohou z kočičího záchodku udělat místo strádání. První chybou je umístit záchodek na průchodném místě v domě. Kdo by chtěl plnit své povinnosti uprostřed chodby, kde neustále procházejí lidé? Kočka zažívá stejný diskomfort, když stojí záchodek na cestě, kterou používá celá rodina. Každý kolem jdoucí může představovat hrozbu v okamžiku, kdy je kočka nejzranitelnější. Kočka se nedokáže uvolnit a vykonávat své potřeby pod pohledem ostatních, což ji nutí buď vzdorovat, nebo hledat úkryty za gauči a pod postelemi. Zadržování moči může vést k vážným problémům s močovým měchýřem a ledvinami. Postupem času se stres z veřejného záchodku hromadí a negativně ovlivňuje celkové zdraví mazlíčka. Nejlepší místo pro záchodek je klidný kout, odkud má kočka dobrý výhled a možnost úniku. Kočka by měla vidět, kdo se blíží a mít možnost utéct, pokud je to třeba. Ačkoliv se koupelna zdá jako logická volba, často je příliš hlučná a vlhká pro pohodlné použití. Spíš nebo koutek ložnice je lepší volbou než průchozí chodba u vchodu do bytu. Pozorně sledujte svou kočku, sama vám ukáže, kde se cítí bezpečně. Přesunout záchodek na správné místo vyřeší mnoho behaviorálních problémů okamžitě a navždy. Ahoj, já jsem Jakub Novák a vítám vás na kanálu Svět očima koček. Další chybou je použití vonné podestýlky, která má zajistit čerstvost. Výrobci přidávají vůně do podestýlky a slibují čerstvost a příjemný zápach v domě. Pro vás to může být vůně levandule a mořského vánku. Pro kočku je to chemický útok na citlivý nos. Koččí čich je 14krát silnější než lidský a vnímá všechno zcela jinak. Umělé vůně dráždí sliznici nosu při každé návštěvě záchodku. Kočka se podstoupuje záchodku, protože tam není možné normálně dýchat bez nepohodlí. Kočka se snaží najít místa bez chemických vůní. Váš koberec voní lépe než tento vonný podestýlek. Alergické reakce na vůně se projevují kýcháním, slzením, svěděním a podrážděním kůže. Některé kočky vyvíjí chronické astma z neustálého kontaktu s vůněmi v podestýlce. Přirozený zápach použitého záchodku je pro kočku lepší než chemická bomba vonných látek. Zvolte podestýlku bez vůně a častěji ji čistěte místo, abyste problém zakrývali chemií. Dřevěné, kukuřičné, papírové podestýlky obvykle neobsahují škodlivé vůně a jsou bezpečné. Pozorně čtěte složení a vyhýbejte se slovům vonná látka, vůně, parfémová kompozice. Vaše kočka vám bude děkovat za absenci chemie a bude zdravější. Třetí chybou je náhlá změna typu podestýlky bez postupného přechodu. Našli jste levnější nebo lepší podestýlek a vysypali jste jej do záchodku najednou úplně. Kočka přišla, očichala neznámou podestýlek a odešla v zmatení, co to vlastně je. Nová struktura pod tlapkami děsí a vzbuzuje nedůvěru k dosavadnímu známému záchodku. Neznámý zápach, i když neutrální, znamená, že to není její obvyklý záchodek. Kočky jsou ze své podstaty konzervativní a jakékoliv změny vnímají jako hrozbu pro svou stabilitu. Náhlá výměna steliva často vede k tomu, že kočky přestávají dodržovat pravidla používání záchodku. Přechod na nové stelivo by měl být pozvolný a trvat 7 až 10 dní bez jakéhokoliv spěchu. Starý a nový druh steliva si můžete míchat a každý den postupně zvyšovat podíl nového materiálu. 20% nového steliva první den, 40% druhý den a tak dále. Kočka si na změny zvyká pozvolna, bez stresu a bez toho, aby zásadně odmítala používat svůj záchod. Pokud kočka i přesto i nadále záchod vyhýbá, vraťte se bez prodlení na staré stelivo. Možná se nový druh prostě svému mazlíčkovi líbí z hlediska struktury nebo vůně. Každá kočka má své individuální preference, které je třeba respektovat a brát v úvahu. Čtvrtá věc. Nasypat do záchodu příliš málo steliva. Tenká vrstva steliva, vysoká pouhých 5 až 7 cm, je úspora, která vás stojí drahým způsobem.
Kočka si nemůže správně zakopat své potřeby a cítí se zranitelná a anxiózní. Její instinkty ji nutí skrýt stopy před predátory. Když si věci nezakopou, je to pro ni neustálý stres. Moč dosáhne dna záchodu a vytvoří strašidelně zapáchající louži pod stelívem skoro okamžitě. Zápach se zesiluje mnohonásobně, protože tekutina není v tak tenké vrstvě zcela absorbována. Kočka si na tuto louži šlápne a znečistí si tlapky, což se jí nemiluje. Začne se vyhýbat svému záchodu nebo chodit na okraj, aby si nezvlhčila tlapky. Optimální vrstva steliva by měla mít výšku 7 až 10 cm, aby kočka mohla pohodlně vykonávat potřeby. I když bude spotřeba větší, budete muset čistit mnohem méně často, pokud bude vrstva dostatečně silná. Kuličky steliva se vytvoří správně a nepřilepí se na dno záchodu při jeho čištění. Hluboká vrstva umožňuje kočce kopat tolik, kolik potřebuje z psychologického hlediska, aby se uklidnila. Úspora na stelívu se vám vrátí jako problémy s chováním a zdravím vašeho mazlíčka. Nekompromisně se tedy neštěťte na stelívu. Kočka ocení pohodlí a odmění vás svým dobrým chováním. 5. věc. Čistit záchod příliš málo a nepravidelně. Záchod čistí pouze tehdy, když si na to vzpomenete, nebo až když se zápach stane nesnesitelným. Kočka považuje záchod za nepoužitelný po 1 nebo 2 použití bez vyčištění. Představte si, že byste používali záchod, který nebyl vyčištěn 3 dny. Používali byste jej dobrovolně? Kočka vnímat každý zápach a každou kuličku, kterou jste včas neodebrali. Přešlapuje přes své vlastní staré exkrementy, což je v rozporu s instinktem čistoty, které jsou pro kočky typické. Nejčastější příčinou, proč kočky přestávají používat správné místo, je špinavý záchod. Kočka si pak hledá čisté plochy, váš koberec, pohovku, postel. Zdá se, že je nejlepší čistit kuličky minimálně 2krát denně a přidávat vždy čerstvé stelivo. Úplná výměna steliva a umytí záchodu 1 týdně je nezbytné bez výjimek. To zabere jen minutu ráno a minutu večer. Není to tak složitě zorganizovat. Automatické záchody si za kočkou čistí všechno okamžitě, ale pochopitelně stojí hodně peněz. Běžný záchod s pravidelným čištěním funguje skvěle a stojí příjemně levně. Čistota záchodu je projevem respektu k vaší kočce a zárukou dobrého chování vašeho mazlíčka. 6. věc. Myti záchod prostředky se silným vůní. Umyli jste si záchod chlórem nebo vonným prostředkem pro dokonalou čistotu a svěžest? Pro kočku tento záchod nyní páchne nebezpečím a chemickou hrozbou. Vůně čistících prostředků se trvale usazuje na plastu a odvádí mazlíčka od záchodu. Chlor je obzvláště problematický, protože reaguje s amoniakem v moči a vytváří toxické páry. Kočka vdechuje tyto nebezpečné páry při každé návštěvě čerstvě vyluxovaného záchodu. Podráždění dýchacích cest a sliznic se postupně hromadí a způsobuje komplikace. Citrusové vůně, které vy milujete, kočky instinktivně nenávidí a vyhýbají se jim. Citronový prostředek na nádobí změní záchod v nepřítele vašeho mazlíčka. Mytí záchodu horkou vodou s malým množstvím sody eliminuje pachy bez chemie. Soda neutralizuje pachy a je zcela bezpečná pro kočku bez vedlejších účinků. Pečlivě opláchněte zbytky mýdla, pokud jste jej přece jen použili. Nechte záchod zcela vyschnout, než nasypete čerstvou podestýlku. Vůně čistoty pro vás je pro citlivou kočku vůní hrozby. 7. chybou je umístění jednoho záchodu pro více koček. 2 kočky v domě a 1 záchod se zdá být dostačující. Úspora místa a peněz. Opravdu se jedná o časovanou bombu pro vztahy mezi kočkami. Teritoriální konflikty u záchodu způsobují denní stres oběma zvířatům. Dominantní kočka může záchod střežit a bránit druhé v přístupu. Podřízená kočka trpí nebo si hledá alternativní místa v domě. I přátelské kočky si nerozdělují toaletu rádi, stejně jako lidé. Vůně cizí kočky v záchodě je nepříjemná a vyvolává pud k označování území. Zlaté pravidlo zní: počet záchodů se rovná počtu koček plus 1 navíc. 2 kočky znamenají 3 záchody v různých místech domu. Nejde o rozmar, ale o nutnost pro duševní zdraví obou mazlíčků. Záchody v různých pokojích dávají každé kočce své bezpečné osobní místo. Konflikty se snižují, značky mizí a kočky jsou klidnější a šťastnější.
Úspora na záchodech stojí více než léčení následků stresu. 8. chybou je používání příliš malého záchodu. Záchod zakoupený pro kotě zůstává, kde jí zvíře vyroste. Dospělá kočka se tam ledva vměstná a částí těla přečnívá přes okraj. Je nepříjemný. Nemůže se otočit, kopat, zaujmout pohodlnou polohu. Část exkrementů skončí mimo záchod, ne kvůli kočce. Vyčítáte mazlíčkovi chyby, které jste způsobili sami příliš malým záchodem. Diskomfort nutí kočku hledat větší místa v domě. Vaňa nebo umyvadlo jsou z pohledu kočky ideálně prostorná. Správná velikost je délka kočky od nosu k základně ocasu vynásobená 1,5. Většina koček potřebuje záchod minimálně 45 x 60 cm. Velká plemena, jako jsou maňské kun a ragdolové, potřebují ještě víc. Plastové úložné kontejnery fungují jako velké záchody skvěle. Jsou levnější než speciální kočičí záchody a lze je koupit v různých velikostech. Prostorný záchod je pohodlí, které si kočka váží a odmění vám za něj. 9. chybou je umístění záchodu vedle hlučné techniky. Záchodek u pračky se může zdát logickým řešením. Je to přece jen koupelna. Jenže pračka se najednou rozběhne s příšerným rachotem, který kočku děsí k smrti. Jednou vystrašená během provozu si kočka zapamatuje místo jako smrtelně nebezpečné. V její mysli se traumatická zkušenost spojí s toaletou, ne s pračkou samotnou. Zcela přestane záchodek používat, přestože se pračka neběží nepřetržitě 24 hodin denně. Kočka nerozumí tomu, že hrozba je pouze dočasná. Místo je pro ní navždy špatné v paměti. Chladička, myčka nádobí, větrák, všechny tyto spotřebiče způsobují podobné problémy se zvuky. Jakýkoliv náhlý a hlasitý zvuk se může stát spouštěčem pro odmítnutí toalety. Přemístěte záchodek na tiché místo bez mechanických překvapení a hluku. Pokud nemáte jiné místo, vypínejte techniku, když kočka toaletu používá, nebo vytvořte zvukovou bariéru. Zavřené dveře mezi toaletou a pračkou pomohou. Ticho a předvídatelnost jsou důležitější než vaše vlastní pohodlí umístění. 10. chybou je trestání kočky u záchodku za chyby. Kočka se vyprázdní mimo záchodek a vy ji táhnete k místu činu. Okamžitě ji trolíte nosem, nadáváte jí, ukazujete, že se to nikdy nesmí dělat. Kočka si nespojuje kaluž s trestem, pro ní je to jen náhodná agresivita. Jediné, co si odneseme, je, že záchodek je spojen s vaším hněvem a nebezpečím. Příště se bude bát přistoupit k toaletě, když jste přítomni. Začne se schovávat, aby se vyprázdnila na bezpečném místě, pryč od útočníka, za pohovkou, pod postelí, v šatníku. Tam vás nebudete moci potrestat. Váš trest problém zhoršil mnohonásobně a na dlouhou dobu místo jeho řešení. Chyba u záchodku není špatné chování, je to příznak problému. Špinavý záchodek, nevhodný střídavý materiál, nemoc, stres. Hledejte skutečnou příčinu. Nikdy netrestejte kočku za záležitosti spojené s toaletou. Nikdy za žádných okolností. Pozitivní posilování správného chování funguje mnohem lépe než trest za chybné. Pochoutka za použití záchodu učí mnohem rychleji než křiky a trestat. 11. chybou je ignorovat preference kočky v otázce střídavého materiálu. Vybíráte si střídavou hmotu podle svých kritérií. Cena, vůně, pohodlí při úklidu. Kočka má své preference, které při nákupu zcela ignorujete. Některé kočky milují jemnou texturu, jako je písek pod tlapami, příjemné. Jiné preferují větší granule nebo dřevěné pelety vhodné na rybaření. Silikagel se líbí jedním a straší ostatní svým chřestem a texturou. Pokud se kočka vyhýbá záchodku, je možné, že se jí střídavý materiál fyzicky nelíbí. Textura je pro tlapy nepříjemná, nebo zvuk při zakopávání ji neustále irituje. Divoké kočky v přírodě si vybírají substrát pro toaletu, měkkou zem nebo písek. Domácí kočka je o volbu připravena a zcela závisí na vašem rozhodnutí. Nabídněte několik záchodků s různými střídavými materiály a pozorujte chování.
Kočka vám svým chováním a volbou sama ukáže, co se jí líbí víc. Záchodek, který se používá nejčastěji, obsahuje správný střídavý materiál pro vaši kočku. Respektujte volbu kočky, i když se vám jiná varianta zdá pohodlnější. 14. chyba souvisí s tím, když si majitelé myslí, že musí neustále uchovávat klozetku v uzavřené místnosti. Když máte klozetku v koupelně se zavřenými dveřmi, může se zdát, že to efektivně řeší problém s pachutí pro vás. Jenže vaše kočka se tam nemůže dostat, když dveře někdo náhodou zavře. Čeká, trpí a pak si najde alternativu jinde v domě. Stačí jednou zavřené dveře v nevhodnou dobu a vytvoříte špatný návyk na dlouhou dobu dopředu. Kočka si zapamatuje, že klozetka není spolehlivá a potřebuje si připravit náhradní možnost. Váš koberec se pak stane tím trvalým záchranným řešením. Dveře musí být vždy otevřené nebo mít kočičí průlesku. Magnetická dvířka pro kočky stojí málo peněz a problém zcela vyřeší. Případně využijte dveřní zarážku, aby se dveře nikdy úplně nezavřely. Kočka musí mít přístup ke své klozetce 24 hodin denně bez výjimky. Jakákoliv překážka vytváří riziko budoucího odmítání toalety. Předvídatelnost a dostupnost jsou důležitější než to, aby byla klozetka skrytá z vašeho pohledu. Klozetka musí být pro kočku vždy přístupná. To není diskutabilní. 13. chyba nastane, když umístíte klozetku příliš daleko od místa, kde kočka tráví čas. Klozetka v suterénu nebo v dalekém koutě domu se může zdát být dobrým nápadem pro zachování čistoty. Jenže vaše kočka tráví čas převážně s vámi v obývacím pokoji nebo ložnici. Cesta ke klozetce zabere čas, který možná v naléhavé situaci nemá. Staré kočky trpící artritidou fyzicky nestihnout dojít na tak velkou vzdálenost. Koťata a mladé kočky také neplánují své návrštěvy dopředu. Pokud je klozetka daleko, nejbližší roh se stane nouzovým záchodem. Čím dále je klozetka, tím vyšší je riziko, že se kočka neudržbí na cestě tam. Několik klozetek na různých podlažích v rodinném domě řeší tento problém výborně. Jedna klozetka na každém patře je absolutní minimum pro pohodlí vašeho zvířete. Kočka by neměla muset slézat dvoje schodiště jen proto, aby si mohla užít záchod. To je příliš daleko. Blízkost klozetky je důležitější než vaše přání ji schovávat. Kompromisem je umístit klozetku v níši nebo za paraván, ale stále v dosahu. Poslední, 14. chyba, se týká vyhazování starého záchodu místo pečlivého čištění. Starý záchod pachne, i když jej umyjete, takže si koupíte nový. Pro kočku je nová klozetka cizí, neznámý předmět. Bez jejího známého pachu se kočka může rozhodnout nový záchod používat nechtěně, protože to prostě není její území. Plast pohlcuje pachy v mikroskopických trhlinách, ale jedná se o pach samotné kočky. Právě tento pach jí říká, že je to její bezpečný záchod. Nový záchod pachne obchodem, plastem, cizími lidmi, čím chcete, jen ne kočkou. Přechod na nový záchod musí být postupný, stejně jako při změně podestýlky. Postavte nový vedle starého a nechte kočku, aby si na něj postupně zvykala. Přidejte do nového záchodu trochu použité podestýlky, aby připomínala známý pach. Až se kočka začne novým záchodem správně starat, starou postupně odstraňte bez spěchu. Náhlá výměna způsobuje úzkost a možné dlouhodobé vyhýbání se použití záchodu. Škrábance a opotřebované místa na starém záchodě jsou normální a nevyžadují výměnu. Záchod vyměňujte pouze tehdy, když je plastová část prasklá nebo vážně deformovaná. Právě jsme si detailně vysvětlili všechny 14 nejčastějších chyb, které majitelé dělají při správě kočičího záchodu. Nyní víte, jak tyto situace ovlivňují chování a psychiku vaší kočky. Chápaní těchto principů vám pomůže vytvořit prostředí, kde se vaše kočka cítí bezpečně a pohodlně. Každá z těchto chyb má vážné důsledky pro psychickou pohodu vašeho zvířete a může vést k trvalým problémům s hygienou v domě. Doufám, že vám tento obsah pomohl lépe pochopit, co se děje v hlavě vaší kočky a proč reaguje tak, jak reaguje. S vámi byl Jakub Novák, sejdeme se v dalším dílu kanálu Svět očima koček. Nezapomeňte se přihlásit k odběru a dát palec nahoru.